tam mám u tohohle videa. Jsem to zapomněl otočit, tak já to, pokud to půjde, tak to když jak někdy otočím. Jenom taková malá hláška. Pokud budu mít aspoň 80 lajků, tak kdybych jich měl, tak už vím, co vám natočím. To patří tam tomu videu, jak se to jmenuje, názvě prosení, že chci, abyste mi udělali aspoň těch 80 lajků a pokud to bude, tak vám ukážu nervkovou bitvu a nevím, kdy to natočím, jestli ještě někdy teď v zimě, nebo v létě, nebo v jaře, to nevím. No a prostě to natočím, no a ukážu vám a bude to trvat aspoň ty 3-4 hodiny. No a na závěr všech videí bych chtěl, abyste mi dali prosím těch 80 lajků. A zítra natočím nějaké dobré video. Ještě to nějak vymyslím, jo? A možná zítra natočím nějaký dobrý video, jo? Tak mějte se.